Jau, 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 dámy a přátelé, moje jméno je Svet a dneska jsem tady opět s dalším gamingovým videem, tentokrát ze hry Ghost Runner 2, což je hra, která za mě strašně rychle vyšuměla, nikdo moc si nedal šanci, přitom jako jednička Ghost Runnera byla skvělá, hodně lidem to trošku jako protrhlo prostatu, ale tyjo, dvojce se moc lidí nepověnovalo, takže jsem si řekl, well, Matěj, je na čase, abys opět ukázal světu, v čem stojíš úplně za hovno. A to jsou mechanické videohry. Ano, dámy a přátelé, v jedničce Ghost Runner bychom nechali nemalé množství smrti, neboť naše dovednosti byly značně ovlivněny tím, že jsme tu hru prošli na jeden zátah. Proto jsem se rozhodl, že u dvojky zvolím naprosto odlišný přístup k téhleté videohře, nebo obecně k tomu průchodu. A udělám to formou jakýchsi takovýchhle videí, jo. Bude to primárně nějaký, jak kdyby let's play, řekněme, do hodinky video a tak nějak to velmi v klidu projdeme, si myslím, nebudu spěchat, budu se snažit to procházet nějak jako s rozumem a uvidíme, no, jak to půjde. Každopádně započneme hru, dáme si new game a já vám přeju, přátelé, přijdou zábavu, neboť dneska si užijeme trošku toho jumpování. We've been given many names. Ghost runners, human-like killing machines, guardians, monsters, an extinct breed. That last one, while true for most, for us, naive. That kind of strength, that will to overcome every obstacle, that undying thirst to defy those who enslave us, that resentment, ironic disobedience. It kept us alive, hidden, rejected. And now, with all the masters gone, the time has come to free ourselves at last, to remind everyone of what we once were. It deserves. And there will be no one left to protect it. It's time to wake up. Dobré ráno, čuráci. Started about 20 minutes ago. The reactor team managed to contact us before they went down, but there's no way our reinforcements can beat the hammers to the central chamber. Except for you. Report once you're in position. I'm at the fucking position, pane Konráde Waldhausere. Vypadni z mojej videohry, debilku. Jack je zpátky, moji kamarádi. Darma konečně zaplatí. Potom čas, co jsme se skrývali, je na čase jim to vysvětlit, chat. Oh, je do prdele. Vypadá to úplně neskutečně. Jak máme to na 2Kčko, se vším na max, a jako je to neuvěřitelný. Je to ostrý jak zmrt. Tu krávo. Na jeden sex jsem jich složil 20, ne? Ha? Deflect? Jasný, klasika. Sky High? To nějací hammer, tyjo, nějací zmrdi. Kteří nás jako docela asi serou, čo to vypadá. Just made a
Já ty deflexy jsou furt nějaký retardovaný, jsem se teďka soustředil, aby jsem to trefil přesně. Stejně to na hovno. To už jsou teda znova ty lítací volovinky, co byly vlastně v jedničce až tam v té pozdější části. To co děláš, bráško? To bylo za trik. Trickflip 360 no scope. Hele, to je nějaká kartička. A vidím další. Skočíme pro tady tu prvně. Tady vidím další. Jako jinak tady s těma kartičkama se asi moc rad nebudu, ale... Jsou tady tak pěkně otevřený. Proč si je do prdele nevzít, že jo? Otevřený, dostupný, ne otevřený, dostupný jsou. Nejsou nedostupný jako vaše crashe na Instagramu. Tak. Nevím, proč teďka udělal wallrun, tyjo, když jsem chtěl, aby vylezl sem, blbec. Uuuuj, ty krávo. To kole je? No jistě. Už je tady mašinka Tomáš, vole. Mašinka Tomáš. Mašinka Tomáš a LOL Pavel Audi na incident? Prosím, ne. Je stamina? Nemám čas na staminu. Běž? Dobrý, už běžíme. Vypadni. Bude si myslíš, že pustí full out, že se mnou něco udělá, ne? Nazdar. A tady vidím někde nějakou další kartičandu na mapě ještě. Někde tady dole asi. Tady asi ne. Kde to je? Dole nebo nahoře? Jo, tady to je, už to vidím. Ty musíš asi skočit tady nahoru, ne? Aby ses tam dostal. No a tady teda jak si tak si nevyskočím, kamaráde. Čekajte, já na to přijdu. Yes. A tady by to asi mělo být, ne? Jo. Jo, jo, jo. Trošku podobný jak v Doomovi, tyjo, tady ty. Tady tyhle ty srandičky. OK, máme další. Jdeme dál. My grappling hook, kamaráde. Ti ukážu takový rodeo, že ti z toho bude blbě, Conore, vole debílku, nepodceňuj dovednosti, kamaráde. Ty architekt? Počkej, architekt ne. Ty jestli tam zase bude taková ta věž, jak byla v té jednice, tak se poseru, kámo. To byla taková sračka skurvená. Oou. Tady je docela heavy resistance, tak koukám. Tam vidím další blbost. Ale tam radši ještě nepůjdu. Jo, ty deflekty mě nejdou, chat. Ty deflekty mě teda kurevsky nejdou. Nazdar. Challenges? Some level contains hidden challenges that will test your skills. OK, to je toto. Pass through all the cyber gates. OK. Takže to je na čas, prostě to je time event. Co je? What? Proč jsem ne to? Proč jsem po té stěně neběžel teď? Jsem trošku nepobral. No najednou to jde. Dobrý.
Já jsem se teda trošku vojebal o čas spíš. Pojď si. Nice, tohle bylo hodně smooth. Jsem tam? Yes, 44. Na gol to asi ještě nebude, ale řekl bych, že celkem slušný time. OK. Teďka ještě potřebujeme najít ty sekrety, co tady jsou, chat. Jeden bude, předpokládám, asi někde tady. Tady vidím jeden, no. Ale nedělej, vole. Debílku, uklidni se. Tak to měl možná začít trošku míň mačkat, ty klávesy, chat. Okej. Okay. Já mám furt tendenci se dívat dolů, ale měl bych se podle mě dívat spíš nahoru na ty... Na ty sekrety. Já nevím, kde to tady je. Tak vypadá to, že tady nahoře asi něco. To bude všecko podle mě tady nahoře, ale... Je otázka jako kurma tam. Je moc vysoko, ty jo. Dobře, není něco úplně jednoduše tady daný. Ne. No, tak to jsem úplně mimo. Jo, tak to asi nenajdem. Ježíš, že se tady zabiju. Dobrý, serem na to, jdem. Ne. To byl trošku fail. Co je tady? Vydáš další kule, je? Oh shit. A to nás vedne nahoru? Jo. OK. To je docela, to je novinka, to jsem ještě neviděl, myslím, nebo viděl. Jedni jste nebo jen nic podobného, mám pocit. Ale nechci kecat. A tady bychom se tam asi mohli dostat. Akorát, že to asi nebude tady, co? Kvůli politice? Marda politiku. If all the gangs and factions don't learn to play nice soon, Dharma will just fall apart right in front of our eyes. Je to nějaká mapa přímo? Není. To je docela na hovno, tyjo. To já přemýšlím, že se na to asi vysvěl, to je akorát ztrácím čas zbytečně tady tím hledáním tady těch plbovin. Tohle jsem viděl v traileru. Haha, triple kill, baby. Ups. Vypadni, debílku. Jeden debil. Nazdar.
Ten blbeček než mě trefí, tyjo, tak je novej rok, tyjo. A ne, serem na to, nebudu to sbírat, jdu, běžím kupředu, za progresem. Elevatoris. Ok, 10 minut, not bad. 2 smrti, 10 minut, to je celkem dobrý, bych řekl zatím. So far, so good. Weapons now. A number. Let me put it down, Master. Will Bushido allow it? It will now. We'll meet by the gate. May we be free! Scary. Kámo, koho jsme to probudili? Není to Gera z toho, tyjo? Není to normálně Gera ze Star Warsu? Co to je? Čau, kámo. Kdo to je? Tak toto je v prdeli, hochu. Milu, už mám dělat 4 věci za raz v této hře. Jseš v prdeli, kamaráde. A jseš tam. Bude docela lehkej fight, tyjo. A tak to byl tutoriál. Neutralized? He's dead. Good. Glad I could help. My name is Adrian Bakunin. Throw down your weapons and surrender. Heard that one before. In the name of the Interface Council, you're under arrest. Let's go. Understood. Now you show up. We're here, ain't we? Connor wants to see you. Sure he does.
Okej, okay, tohle trvalo minutu, chat. Tomu bych řekl celkem slušný performance, jedna smrt. Jenom to, jak jsem si to pořídil na tom Google, tak mě to píše connection failed, jo. Se nemůžeme teďka porovnávat pindíky s ostatníma hráčema, chat. Ale jedna smrt, tak tomu je Bushido jako dovolí, no. Jdeme se pát za Connorem. Jdeme udělat spouru strojů. Jack, good job out there. Glad you're in one piece. Yeah, thanks. Connor wants to see me? Uh-huh. But please talk to Zoe first. She was worried sick about you. I will. And yeah, this guy you brought in? He says he's got some information. Might be worth checking out. Oh, and drop by later. You've missed your appointment. Sure. See you in a bit. Later. Měj se, Saule. To je divit, jakou tady máme motherbaseku. Ty, co z té hry udělali? Ty máš normálně teďka tady nějaký místa na konzervace. Okej. That's kinda different. Tady je teda Soul. To je asi nějaký, předpokládám, vědátor. Má tady, vole, fejkovej strom. A to je ten týpek, který jsme rozsekali. I missed our appointment today. Yeah, don't worry, Jack. I was just gonna tell you you finished all the tests. And? And you're fit as a fiddle. A heavily augmented transhuman fiddle, but still, the meaty parts of you are in great shape. Good to know. Čete, pásnuli jsme takzvaně. GRs from before the cup, to vůbec nevím, co je. Was Connor always like that? Ale asi tady asi ukončíme tuhle konverzaci. Hey, one last thing. I have something for you. A gift? Sure, why not? Dáreček. It's a shuriken throwing system that I extracted out of our dead fella right here. Shurikeny. Thought it might come in handy. Nice. Thank you. No need for that. Just use it carefully. Preferably not in this room. I'll try. Protože máme novinku, máme shurikeny. Jsme viděli v demíčku. A tohle jsou nějaké jako tady ještě možnosti toho, jo, konzervace. To je přímo tenhle ten pán. Tady můžeme hrát nějaký videohříčky. A toto je co tady? Tak to je... GR je tohleto, na ty augmentace. Upgrade ships to increase your fighting capabilities, jasný. You will require data, you earn data by defeating enemies, ano. Now purchase your first upgrade chip. Tak jo, co máme, čete? Děkuju, co to je? Sense boost? Stojí to méně staminy. Enemies are outlined in red, to mě asi úplně nezajímá. Deflected projectiles return where they are. Where they came from, což zní docela dobře. Pak máme... Že dashing spotřebává méně staminy. Já bych si dal možná první tohle asi. Čekám, jako my si můžeme dát všechno, ne, teďka? Jakože my si můžeme dát všechno, protože máme moc materiálu, chat. Nice. Tak jo. Welcome to the motherboard. Here you find the upgrade chips that you purchased at GR augmentation unit. Okay. Split into different categories. To equip your purchased upgrade chip, you're gonna have to place them on the motherboard into any of the available slots. Každý ten slot má jakoby jenom specifickou kategorii. Aby ty chipy fungovaly, potřebuješ specifické množství paměti. A ty si můžeš tu paměť zvětšovat nějakýma memory shardama, který sbíráš. Teďka si můžu dát ty srandičky na... Jo, ale počkej, my teda můžeme jakoby jenom z jedné kategorie to dávat, to znamená... Si dáš tohle. Okej. Okay. A nemůže si tam dát pak tady to druhý už.
Než si dáš tohle. Když si dáš tohle takhle. Jo, že ty nemůžeš jak kdyby... Ty podle mě máš jakoby problémy... S tou pamětí, že jo? Ty máš jak kdyby tady dostupnou paměť. A tohle stojí tři paměti. A tohle stojí taky tři paměti. Já bych chtěl asi tohle spíš. To je teda trošku jiná kategorie. Ale líbí se mi to teda daleko víc. Máš nějaký tady krávoviny, barvičky, kosmetiky, ty máš nějaký kodex z toho, co jsem našel. OK. Že tohle je takový jak kdyby upgrading heisel. Píšu si do deníčku. Tak máme tady tohohle gádža. Thanks for the help. You're welcome. Wish we could get them all, but they weren't even all there. Right. Well, Bakunino. One down, three to go. Co víš o těchhle Ashura? What do you know about these Ashura? They're ghost runners. Jsou to ghost runners. That's reason enough to be extremely cautious. Ty dovozok to musel být extrémně opatrný. You single-handedly took down the Keymaster who's been in power for 20 years. Imagine what they can do if they work together. Je to tak, no. Skoro mě porazil týpek, který 20 let tyhle byl někde v Chilu. Can you help me against them? I believe I can. In the field, if need be, and definitely when it comes to intel. As soon as your friends decide to let me go, I'll get back to gathering data on these GRs. Nice! I'll update you directly. Yeah, cool. I have a feeling this is only the beginning of Dharma's trouble. Right. Já mám takový pocit, že to intro neříkal, ale neříkal Jake, že to říkali tady tihleti ghost runneri, ti druzí. Why were you even there? I'd been tracking Ahriman for weeks. He showed up out of nowhere, took control of the hammers, and then used their resources to conduct a large-scale search for... something. Mitra's body. Most likely. Anyway, I knew he was going to make a move on the reactor, but I didn't know why. So I came to try and stop him if he pulled anything really dangerous. By yourself? I don't have many friends nowadays. Besides, I had a feeling you might show up. Jo, Bakunin normálně čte budoucnost. On ví, že jsme se tam ukázali na tom Battlefieldu. Jak Ahriman, to je tak strašně obvious jméno, to jsem už tolikrát slyšel. Ahriman. Jo, tady je pak ještě ten. No jistě. Debílek. Connor. Look who finally decided to show up. A little busy here. Go bother someone else in the meantime. And we'll talk in a few minutes. Debílku! Mě ono mě poslal slušně do prdele, že má biznis, kámo. Dokonce hulí tady žváro, tyjo, v tom. Ve svým mansionu. Dobrý, tak já skočím za tou. Za tou Zoe. To je asi nějaká technička, hádám. Pro jaký kanon. I'm back. Sorry, I couldn't be on the comms. Connor had me hacking the reactor's subsystems. Plan B, you know? Plan A was a Hail Mary. God, this is a mess. We don't know where these Ashura came from, where they are, or what they want. We know we need to stop them. Yeah, I suppose that's enough for now. Co si myslíš o Ashura? Nebo jak se držíš? What do you think about the Ashura? They scare me. The way they look, the way they act. While repairing you, we spent a lot of time trying to gather all possible info on GRs. It doesn't make sense that they are ghost runners. Nothing fits. And yet, there's no doubt about it. Could they have been in hiding all this time? Yeah, in theory. But why? And how? The tower's not that big. Těžko říct, kde se jako schovávali tak dlouhou dobu. How are you holding up? That's what I should be asking you. I mean,
It's kind of a miracle you're alive. Bakunin had my back. I'm not talking about today. I'm talking about last year. About you deleting your own system and technically dying. That was unpleasant. And then waking up like nothing happened. Wish it was that simple. I mean, sure, relearning how to walk and talk was no easy feat, but all in all, you surviving the Cyrovoid shutdown was like a regular human walking away from an explosion. Still have no idea how you did it. Guess I'm just tough. Je to tvrďák ten Jack, je to takovej tvrďák ten kluk, vydržel vymazání svého vlastního systému a výbuch celého toho hajzlu v té věži. Oh, and before you go, we've managed to get a hold of one of the original GR augmentation units. Nice. Haven't seen them in a while. Yeah, pretty vintage stuff at this point. Come on, give it a shot. I will, thanks. Tak, počkej, kdy si to můžu vyzkoušet? Ona si apeluje na tohleto, že jo? Že to můžeme tady vyzkoušet, toto podle mě GR units. Myslím, že má něco specifického. Každopádně, let's visit Big Boss. Conor McGregor. I have questions. Who doesn't, eh? What did you want to talk about? We have a church problem. And you've been randomly chosen to become a solution. Don't we have a bigger problem right now? What? Those schmucks from the reactor? Well, you already took down one of them. Which concluded in them leaving, and us securing the place once again. So I don't see that as a bigger problem. Anyway, let me know when you're ready. I'm ready for the church mission. Máme nějakou kostelní misi. A ještě se zeptám na toho Bakunina, protože ten mě pomohl, čet. Ten mě hodně pomohl. You going to release Bakunin? Sure, we have a deal. He could fuck right off for all I care. Why even arrest him? Did he skip the Keymaster Guard Commander part when he introduced himself to you? Your new BFF is a war criminal, and a public enemy. But, since the public has other crap to deal with right now, I won't insist on wasting a bullet on that chump. Heh. Conor je docela nekompromisní debílek, nejradši bych mu zlomil nos, čet. I'm ready for the church mission. About time. Leave the HQ and head towards the lower floors. Zoe will send you the details. Is that all? For now. Dismissed. Ty, jak si můžeš dovolit být tak drsnej k nám, chat, kurva, co to je? To je zachování. Conore. Ty loudy jsou nějaký dlouhý, kurva. A? Jo, ale mám jsem tady naběhl do nějakého toho. Do nějakého větrného mlýnu, vole, přátelství. Under whose leadership? Under an independent council of representatives. Independent in council, jasně. If you want to be the mayor, be my guest, Jackie. Just bear in mind that in politics, you're not normally allowed to kill your opponents. Oh yeah. Nazdar, kamarády. Look for something that will drain the water. To debílej Conor, jak se tam bude dělat šéfíka tyhle ve věži, kterou právě potřebujeme obnovit. A my budeme, vole, dělat poskoka, ne, debilovi. Ať zapomene, hňup. Ty vole, já jsem, vole, husí nepásl, kámo. Mám bych zapomněl, vole, na starého dobrýho robokokota. Debila jednoho. Ojoj. Ojoj. Definitely the right direction. The cathedral should be nearby. Judging by the number of breaks. Judging by the fact that the blueprints show a huge area down below. A jedeš. Sure, freaks work too. Ty
Momentum je důležité, přátelé. Bez momenta jste nic. Já si, jak jsem říkal, že budu hrát pomaličku, polehoučku, tyjo. Zase jsem zbrkle jak debil, mám pocit. Here we go. Svartský jump. Tak můžeš takhle ještě odjebávat tohleto, je jasný. Ty vole, ten moment je neuvěřitelný. 20 let v komatu, co to je, chat? 0-0 nic. Ninja. Nějak, ninja. Neviditelné cesty. Yeah. Tu pičo, to kam jsem odletěl? What the fuck? To čo zase bylo za pičovinu? Jo, přijde mě, že když to trošku překombinuješ, tak on dělá nějaký fakt divný věci, ten Jack. Fuck. Co to je za debily, kámo? No, moji vlastní cosplayerové, no. Styl za hovno. Co? Jsi ma jako netrefil? Spíš on mě netrefil tím skokem, idiot, vole. Blbeček. Zabili jsme ho málo tvrdě. Ale jsem se tady někde glitchnul ještě. Děkuju. Jsem rád, že jsi to trefil, Jacku. Výbušné barely. No jo. To já mám tuze rád. Tak. To mám tuze rád, tyhle ty mechaniky. Bum bum. Nice. Co? Kde se tam vzal ten pičus zase? Já se poseru.
Počkáme na shuriken skvědečku. Děkuju. Pokračujeme v naší prasojízdě. Nazdar. Já si sem. Yes, yes, yes. Nice. Hodně sweet. No teďka tahle ta část, ty musíš dát trefit 3 dokonce. Čeku, forma je tam, kamaráde. Nice one. Ty kurvo. Nice. Mno. Je to zbe stát pěkně zaviliš prdel. Ne, já se zmáčkl F-ko místo E-čka. Já jsem vagína. Ne, come on. Nice. To bylo ono. Teď? Jo, tady zase čudel. Tak. Fuuu. Pěkně. Dobrý. Teďka mi to nehodil ten shuriken, ale to nevadí. Kurva. Jak může letět další střela, když už tam nikdo není? Halo? Zajímavý. Čau. Uklizíno. Ne, do té doby, než si udělají nějaký menší well upgradičky, no. A to je nějaký ještě item chat. Jsem si proto měl zaskočit. Aha, dobrý. Skoro. Zpátky na začátek raději. Klidečku. Znovu a lépe.
Že tady jsou nějací debílci. Dobrý. Vyřešený. To je nějaký terminál? Co to je? I'm going in. Ale ne. Zase tohleto? Tady dlouho nebylo, tyjo. Kurva. Na to se ani trošku netěším, na tady tenhle segment. Z tohle mám trošku ty PTSD na věž. A proti věži je to celkem tutoriál toto. Ne celkem, ale úplně. Dobrý. Waste of time. Won't budge. So what do we do? I figure there's no point trying to breach that terminal. It's operating on a completely different level. Aha. Should I go back? What do you think? Unless you're planning to smash your head through the gate, we can't really do anything to open it. Report to HQ. We need to discuss this. Jo, já jsem to jako posral, jo, mě chceš říct. Trapas, trapas, kamaráde. Tam jako nešlo nic? Toto už bylo slabší, no, takže už mi to úplně nešlo. Takže moje, tohle bude asi všecko pro dnešek, přátelé. Myslím si, že čas jsme celkem solidárně naplnili. Že já bych to tady asi nějak zapíchl. Tady asi bude ještě nějaká krásná cutscenka z toho našeho návratu do HQ. Ale to bude asi pro dnešek vše? Jo, dobrý, výborně. Takže jo, děkuju za sledovačku a u dalšího videa. Naviděnou.